Ceny Olomouckého kraje za přínos v oblasti životního prostředí. Jiří Polčák pracuje jako preparátor na ornitologické stanici Muzea Jana Amose Komenského v Přerově a vypomáhá na záchranné stanici pro handicapované živočichy. No já jsem se dostal vlastně na ornitologickou stanici na pozici preparátora. No a nakonec jsem skončil vlastně tím, že mám tady na starost mykologickou houbařskou poradnu a s kolegyní ještě záchrannou stanici pro handicapované živočichy. Od dětství je nadšeným pozorovatelem přírody. Je to ostříž lesní, je to pták, který u nás hnízdí poměrně vzácně, ze zákona chráněný. Jinak takových ptáků tady máme samozřejmě víc. Jo, máme tady naši největší sovu Víra Velkého. Převážně to jsou ptáci, kteří narazí do skla, narazí do drátu elektrického vedení, ale není výjimkou ani to, že tady máme ptáky, kteří byli postřeleni. Nejvíce zvířat poraněných ptáků především nám lidi nosí hlavně v době hnízdění a po vyhnízdění. Bohužel tak činí z nedbalosti, protože ti ptáci často jsou poměrně velcí, tudíž z toho hnízda vypadnou, ale ti rodiče je krmí dál. Takže dělají chybu tím, že oni třeba celé hnízdo zeberou a donesou to k nám, aby jsme to vykrmili. Ta úspěšnost tak 50 na 50. Jsou i takové usměvavé příhody s dobrým koncem. Rory narazí do skla, spadne na zem, on není schopen sám ze země odletět. Někde leží v trávě, na cestě donesou ho k nám, zkontrolujeme, jestli nemá nic zlomeného a pak uděláme. A ten Roris krásně odletí. Jo? Zpočátku si věnoval ornitologii, později se začal více zajímat o mykologii. Moje taková vize, můj takovej sen je udělat tady na ornitologické stanici nebo Přerovském muzeu sbírku modelů hub, která by sloužila jako široké veřejnosti. Dalším velkým koníčkem je vědecká ilustrace, fotografie a výroba modelů přírodnin. V posledních letech jsem se začal věnovat ilustraci hub. Zároveň má na starost mykologickou poradnu pro veřejnost. Raději bych se teď věnoval té čistější práci, která vlastně je o těch houbách. Jo. Cenu za dlouhodobý přínos kategorie ekologie a životní prostředí získává Jiří Polčák. Ceny Olomouckého kraje za přínos v oblasti životního prostředí.